Dobrý den, přátelé, my vás zdravíme. Kristýnka tady ještě něco dělá s foťákem. Dobrý, máme. Dobrý den, zdravíme. Kristýnko, my na stole máme delfínka. Co to, my jsme nedávno povídali o tom, jak je to zločinec, jak tam mastí ve výběhu kluky a teď je na stole. Tak povídej, on se asi něco událo, že? Je to zločinec, je to zločinec. Tak, on je úžasný týpeček, krásný kocoureček, milovaný kocourek. Já myslím, že Míša, ale tak můžeme na to léky. Můžeš, pojď přišel. Já bych chtěl na to, na infuzi, viď? No, tak to musí malinko vydržet. Protože tam, kam jdem, tam nás pořádí. Tak, takže přáteličkové, změny tady máme. Delfínek je po zákroku, po revizi zoubků a kastraci. Zoubek měl teda jeden vytržený špičáček, byl kastrovaný. A nemohli jsme najít lepší řešení, než udělat tohle v tuhle dobu. Jo, Kristý, ale on byl v léčbě, viď? Ono, jako, vy jste vlastně ho vůbec nemohli už jako při příchodu nebo potom za léčení nějak vykastrovat. On prostě furt byl vlastně jeden z mála nekastrovaných kocourků tady, jinak tady jsou asi všichni už teď kastrovaní, že jo? Všichni jsou kastrovaní, ve skupinách, občas máš. Který holky myslíš? Andělka ta je. Andělka je, ona ale nebyla u nás. Jo, že je. Jo. A jinak jsem tam se vám vyskytne ve skupině zvířátko, které není kastrované. Jo, já jsem si to spletla s tou ze Sibylkou tenkrát. Ale to je to, tak vrátíme se teda k delfínkovi, takže delfínek vlastně nemohl být kastrován. Nebyl kastrován a teďka jsme vychytali, ale byla to jako rána z čistého nebe, protože člobrdí ví, že on nám vyštval ze skupiny Žbuňánka a Kozáka. Tak, a vyštval nám kluky teda z výběhu ven, nevíme, co se stalo, co mu hráblo v hlavičce, protože on je vesměs hodný kocourek. Jedna z těch příčin je, že nám tady okolo krouží samozřejmě kočky od sousedů a tak dál. Další je nějaký podnět, nikdy nevíš, co se může stát, jestli ho třeba Korzárek nebo někdo, který Korzárek je hravej, jestli ho třeba neplácl v rámci hry a on se odplatil jakoby postupně těm všem zvířatům. A nebo i ta kastrace, že je jakoby se uteplem měsíce, jestli ho to nenutí teritoriálně. Ale vlastně ten poslední krok k tomu, proč jste přistoupili asi k té kastraci, že jste si řekl, že prostě teď nebo nikdy, byl to, že on napadl i Mia, že jo? My jsme si totiž nejdřív původně mysleli, že mu vadí mumorovatý kočky, ale ono teda, ihle, on i černý kocourek. Ale on se nemohl ani bránit, ono, že starý Mio, jo? Takže, ale vím, že se to stalo jednou, protože tam byly chlupy, že nikdy předtím tam nebyly, jo? Že to opravdu bylo, já jsem jim šla dát a já si myslím, že oni tam vždycky čekají a koukají, jakoby, když já jdu s tím inzulínem a s krvem ráno a že on v podstatě, že do sebe nějak drcli a ten zase mu hráblo a zase začal do něj rejt, jinak on byl celou dobu hodnej ve výběhu i v pokoji Maxička. Z Maxička vás jsme ho stěhovali kvůli chronickým potížím horních cest dýchacích. Ale vychytali jsme teďka spontánně situaci, že toho dne byla v útulku paní doktorka Maruška a Veronika a šli jsme na to. Já už jsem mu ráno nedávala jíst, dostal jenom Mio a ten den šel na revizi zubů, na kastraci, protože naštěstí byl pokrytý antibiotikem, tím, že my čas od času musíme ty potíže těch horních cest dýchacích vyřešit. Takže to bylo vlastně štěstí. Neštěstí. Jako ale plánujeme potom, že prohodíme, že buď zkusíme jeho nechat tady někde v prostoru. Aha, jo, přesně, Dažbojanka jsme dali, vrátili do prostoru a horní cesty dýchací a už to jede. Takže ten potřebujeme. On se může chovat v jiné skupině zase jinak, jo, ale já asi mám vizi, že nevím, nemám vizi. Buď jasně, to prostě bude do prostoru k ostatním kočičkám, už je taky nemocný, starý, pod antibiotikem. Jo, a delfík taky neměl nejrůžovější krevní zkoušku, ale ona i přesto umožnila ten zákrok. A nám nic jiného nezbývá. No jasně, on tady má pořád hadičku napojenou, on ještě pořád asi bere infuze nějaký, nebo to jsou na zavodění, nebo na co to má? Není mu nic většího, není vidět. On by to nemusel mít, ale on si dokáže vykousat kanilu, ten límeček. Jo, a infuzku má, protože má hraniční jakoby 7A, jo. Jo. To znamená, že
u něj v minulosti byly zvýšené ledvinové hodnoty a on je má pořád na hraně. To znamená, že my mu podporujeme jakoby tím, že ho proplachujeme po té narkóze, tak šetříme ledviny a celý to těličko. On se zved a probudil z narkózy a jed. Takže a to jí do teďka vlastně. Kristý, myslíš si, že delfínek může být umístěný? S odřenýma ouškama teďka už s tím hraničním sedlem, ale kdyby byl takhle, já to řeknu takhle, kdyby byl člobrd, který by ho nechal dožít, ty nevíš u těch koček s těma hraničníma, jestli odejdou za 5 let, za 8 let, nebo zítra, nebo za půl. Takže vlastně jako úplně se tomu nebráníte, kdybyste našel prostě vhodný páníček a chtěl takhle mazlivý úplně. Pro něj by to byla výhra, protože i ty horní cesty dýchací, jo, to je prostě boj, v útulku horní cesty dýchací, nikdy to nevyřešíš dobře, vždycky se ti to bude vracet. A ty máš taky kočičku s horníma cestama dýchacíma a je máš dvě a víš, jak to je, že se to prostě dokáže takhle pozlobit. No tak jo, Kristý, tak já myslím, že o delfínkovi jsme si řekli to nejpodstatnější. A co brzy se to asi dozvědí i z tvých zprávyček, co tam máš určitě předchystaný věd nějaký. A my doufáme, že se kluk uklidní, přestane nám mlátit další kluky, viď? Jen hlavičku. A přátelé, kdybyste chtěli delfínkovi poslat třeba nějaký penízky na plný bříško, tak rozhodně můžete použít jakýkoliv náš účet, který vidíte vlastně na našich webových stránkách, nebo určitě znáte i z Agátky. A my už delfínek má normální stranu, tomu dáváš normální, takže dávám normální, ona Verča zase si přeje, kdyby náhodou zůstal sám tam, aby jsme mu to jako zpestřili. Zatím mu dáváme jenom podpůrné prostředky na ledviny, ale já, kdybych mu dala, okamžitě změnila stravu té, tak mu ještě po ty narkóze rozjedu průjem. Takže do toho přimícháváme ledvinové. Jo, jo, vlastně i ty křík, protože má hraniční hodnoty, jo. No, Iri, ale chtěla jsem říct jednu podstatnou věc. Ano. Je to na hlavu v útulku, když se vám stávají takovýhle věci, že a kam chcete tu kočku začlenit a co chcete dělat. A kočky rozeštvaný. A myodiabetik potřebuje oddělenou stravu, není tady místo. Ale my se na něho nezlobíme. Ty můžeš mít dvě kočky a stane se ti cokoliv, může se ti stát cokoliv stejně, jo? A už jsme zažili x lidí, co museli znovu, i po návštěvě banalita, jeli na veterinu, ta kočka to cítila, že smrdí veterinu. No jasně, doma, ano, už jo, sebe a znovu je zase znamovat. Jo, se může stát úplně každému. On je bezvadný kluk, jenom je prostě cvakl, no, jasně, no. Z nějakého podnětu, no, jasně, zdravotního. Může tě bolet zub. A nebo tady ty okolní prostě věmy. Okolní věmy. Léto je, nebyl kastrovat. Začaly bazáky, to je jedno s druhým, určitě. Ale nebyla příležitost to kastrovat dřív. Ale viróza, nejdřív špatný zdravotní stav, virózy, ledviny zvýšené, vracející se virózy, anebo nám spadly do toho pandelkopenické období. Jasně, když to už prostě nejde, jasně. No tak se to povedlo, máme radost a kluka doufejme brzo vypustíme. Doufejme. A nebo se někdo o ní přihlásí a třeba mu dá domov. Jo, jinak on je báječný, to je úžasný kotě. Ne, jako on je fakt mazlivý. Prostě lidi se taky některý nesnesou, jo, a nebo se na někoho naštveš, jo, a prostě mezi dětskama v rodině to je všechno, že jo. No jasně, jo. Mezi tak partnery a pak to je dobrý, no. Přesně, třeba jo, to bude dobrý. Třeba to bude dobrý, musí, jo. Tak jo, přátelé, tak Kristý, řekli jsme všechno? Já myslím, že jo. Zase se uslyšíme, mějte se. Čau.